Bohátka o Černožluté Popelce má skvělě... Do dosahuje Hetricku. No! je pojď na 50 letech zpátky. Do do si dovolil Robert Kysa... Já, no zvedalce, kde by? a Plzeň má svůj titul! Dobrý den, Martin Ružička nebo Tomáš Filipy? O primát nejproduktivnějšího hráče základní části Extraligy se přetahují opory Třince a Liberce. Proč letos dominují Růžička s Filipem a má smysl u nás přistupovat k individuálním trofejím podobně jako v Zámoří? Posloucháte Hokej bez červené podcast o českém hokeji se šéf komentátorem ČT Sport Robertem Zárubou. Také vám přeju krásný den. Petře, víte, kolik se u nás udílí individuálních cen v Extralize? Celkových je 17, ale těch individuálních to bych musel teď rychle no, najít. celkově Celkových je 17 a dnešní díl má číslo 117, aby se to posluchačům lépe pamatovalo. <laughs> a dneska budeme mluvit o individuálních trofejích, vlastně o jejich smyslu u nás a o tom, jak rozdílně pojímáme individuální ceny v ledním hokeji u nás a v zámoří. Protože v tom možná tkví i jeden z těch posledních zbývajících rozdílů mezi námi a. Kanadou, respektive Spojenými státy. Ale nebude to jediné téma dnešního podcastu, v kterém vám nabízíme všechno, co se nám do vysílání buď nehodilo, nebo nevešlo. Dnešní téma připravil a uvádí Petr Musil a společně vám přejeme, jako vždycky, nerušený poslech. Nejdřív se podívejme tedy na souboj Růžička versus Filipy, pokud to takhle můžeme nazvat. Jsem s ním. Rok se s rokem sešel a Martin Růžička je v závěru základní části opět v těsném souboji o vítězství v kanadském bodování. Tentokrát se nepře s týmovým kolegou, jako loni s Markem Daněm, ale s libereckým Tomášem Filipem. Má to lépe rozjeté Růžička, aby, aby obhájil Vypadá to, že by mohl vyhrát budování. No a jsme hned u jádru problému, protože ani jeden z nich vlastně na té trofej nelpí. Možná teď o něco víc, Martin Růžička, protože Třinec má tak říkajíc jasno. V tabulce skončí třetí, nemůže vyhrát dlouhodobou soutěž a nemůže vypadnout z té čtyřky. Takže tady je jeden silný motiv a to je pomoci Martinu Růžičkovi vyhrát kanadské bodování. Liberec je na tom jinak, ten si hodně pokazil svou pozici tím selháním ve třetí třetině nedělního zápasu. S Vítkovicemi a Filip si myslím odhadl velmi přesně, že to je velmi nebezpečný úkaz, který může Bílým Tigrům pokazit celou sezónu. Nebo alespoň ten její závěr základní části. No, a tady není úplně nálada na to soustředit se na nějakou individuální trofej. A oba dva hráče spojuje e, taková, nechci říct, nechuť, ale e, takový odstup od toho závodu individuálního. Zatímco v Kanadě to řeší kde kdo, a myslím si, že se tomu nemohou vyhnout ani samotní hráči, vyhrát trofej, což je obdoba. Poháru pro nejproduktivnějšího hráče u nás, u nás to vlastně ani nemá jméno, i k tomu se možná dostaneme, tak u nás to vlastně je téma až 52. kola, ale v NHL je to téma druhé poloviny základní části. Ne je to hlavní, to neříkám, ale je to téma. A pro toho hráče je to výzva. A, a je na to tak do, dotazován tak často a tolik se to řeší kolem něj, že on to nemůže úplně ignorovat a nemůže říct, pro mě je to nejdůležitá trofej, pro mě je to pro mě jsou důležité a rozhodující úspěchy týmu. To, je, to se předpokládá, to je prostě automaticky, proto se hokej hraje, se hraje kvůli vítězstvím, ne kvůli tomu, aby hráč získal trofej, ale my neumíme pořád prodávat ten individuální úspěch a individuální příspěvek jednoho nebo jiného hráče. A jde to z přirozenosti těch kluků, protože Martin Ružička ani Tomáš Filipy si nechtějí na nic hrát a prostě z toho okolí a z toho, jak my se vlastně k těm cenám chováme, je vlastně, jakoby odstrkujeme tady do toho kouta, tak oni to vlastně berou tak, ano, jako je to hezké, to by bylo hezký, kdybych tu trofej vyhrál, ale důležitější jsou pro mě tři body pro tým. Takhle to máme. Takže v tom je, v tom je určitý rozdíl. A teď bych tedy spíš typoval, že Martin Ružička jakoby má na to větší klid. Tomáš Filipy ani tolik ne. Ale je jasné, že po 52. kole se oba dva podívají na to, jak to dopadlo. Ale do té doby o tom nebudou mluvit jako o něčem důležitém. Tak já tady doplním uh, přímé řeči uh, vyloženě vyjádření ružičky a Filipyho. V období, kdy se jim dařilo, Filipy uh, vlastně po reprezentační pauze zazna zaznamenal 6 bodů 4 góly a dvě nahrávky uh, uh, v zápase s Kladnem a řekl tohle. Mých šest bodů, naposledy jsem je měl snad v mládeži, ale já jsem hlavně rád, že vezeme domů tři body týmové. Už mám nějaká léta, takže to tak neprožívám, ale jsem rád, že jsem mohl klukům pomoct. Takže to je přesně to, co jste zmiňoval. Takhle se často teď vyjadřují, ať už Tomáš Filipi a nebo ružička můžu dodat jeho vyjádření. Po reprezentační pauze dal dvě branky a říká: Na sebe nekoukám, samozřejmě je příjemné dát dva góly, navíc hned takhle na začátku utkání, ale spíš mi jde o to, jak hraje tým. A takhle to měl Martin Ružička i v minulé sezóně, kdy kanadské bodování hmm. vyhrál, Filip Chlapík sezonu zpátky, Milan Guláš, který vyhrál třikrát v řadě, a před nimi Lukáš Pech, Roman Červenka, Viktor Hýbl, všichni skromně posuzovali ten svůj velmi významný individuální bodový příspěvek s tím, že to není to nejdůležitější. Ale pro pána Krále, kdo teda ty góly má dávat, kdo ně nemá přihrát, když ne, ne, nejproduktivnější hráč, a proč by se nemohl jakoby přihlásit, ano já, samozřejmě ta trofej taky je v mém hledáčku, ale není to to hlavní. Aspoň sem, kdybychom ustoupili v tom vnímání, ale my tu cenu vlastně rovnou zakopneme někam opravdu do, do kumbálu a e, hlavní je tým, to je v pořádku, znova, to je v pořádku, ale malinko víc úcty by se ten individuální úspěch zasloužil. A navíc to asi pro novináře i pro fanoušky není úplně zajímavé vyjádření, než to řeknu <laughs> takhle. No a jsme u toho. Hmm. Jako prodáváme tady hokej, je to, říká se tomu teďka produkt, já to prostě nepoužívám, ale řík, řík, mnozí lidé tomu tak říkají, že prodáváme tady nějaký produkt a my z toho produktu prostě odloupneme kus a řekneme, ne, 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 tohle vlastně jako ani není, není, není součást toho produktu. nebo tohle vlastně vůbec o to se nehraje. A už jenom to, jak se taky stavíme k těm cenám a jak probíhá to vyhlašování těch cen. No, v tomhle jsme opravdu asi nejvzdálenější od Kanady a Spojených států. V Let's sta ta soutěž už, řekl bych, se přiblížila, ale právě v téhle ceremonii a v tomhle uznávání těch velkých osobností soutěže jsme hodně pozadu. Není to jenom náš handicap, myslím si, že podobně jsou na tom třeba Finové, kteří, kteří mají velmi pěkně pojmenované ty individuální trofeje mm. ve své lize. To též Švédové, to též Němci. Ale taky to tam není úplně hlavní téma. A já, když občas o nějakým finským hokejistovi najdu, jo, on má cenu Jarbo Milis, nebo nějakou cenu prostě, jo, tak vlastně ani nikdo neví pořádně, co ta cena jako obnáší, no. Ale v tomhle se na to v Evropě díváme vlastně společně. To, to, je takový pozůstatek, jeden z mála pozůstatků té minulosti, takové té kolektivizace sportu. Takže je to tak, že jsme tedy zaspali, že jsme možná začali ty ceny řešit až v posledních letech, nebo jak, uh, já... od jaké doby se vlastně hokejista sezóny, ten gala večer, uh, vyloženě přináší, vyhlašuje. No, on byl dřív součástí Zlaté hokejky, to ještě byly doby, kdy jsem to taky párkrát uváděl na začátku 90. let. Ale taky si pamatuju, že se předávaly ceny individuální za Československou ligu, to bylo sezona 90-91, a my jsme tam přijeli nějak pozdě a bylo to dopoledne, jenom takové setkání, a předávali se tam takové jako dárkové koše místo cen a tašky. A my jsme tehdy vyhrál bodování Radek Ťoupal, a tehdy Československá televize měla na starost tu cenu. A my jsme mu dali tenkrát, za to se do dneška stydím, protože jsem dostal od Československé televize tehdy jako tu, že mu mám předat takovou šílenou fialovou bekovku a myslím si nějaký tričko od, od firmy, která vlastně jako to věnovala. Nej, nejděsivější cena, jakou jsem kdy teda předával, nebo jakou jsem vůbec kdy prezentoval, ale možná je někde v... <laughs> v garáži Radka tě upala, nevím. Ale fakt je, tohle byla asi největší radita, co jsem teda kdy na těch udělených cen viděl. No ještě se možná můžeme podívat, jestli vás napadá při udílení cen nějaké, nějaké zajímavé momenty, historky, možná podobné, které už jste vlastně zmínil. No pro mě úplně nejšílenější je ta, kterou jsem uvedl, ale v tom, v těch cenách, vlastně tím, jak přežilo teda 8 cen, ale celá řada kategorií byla v minulosti vyhlášena, zanikla nebo se znovu obnovila. Jo? Ale těch 8 kategorií, které jsem vymenoval, ty se drží od začátku až do dnes. Ale jsou tam bizáry, fakt jsou tam bizarní některé, některé, kategorie, třeba kdysi deník, já myslím, že to byl Telegraf, to byl takový pravicový mm. deník, a on se rozhodl, že dá cenu nejlepšímu pravému křídlu z ligy, takže dostal tehdy nebyl Jágr v lize, takže to dostal někdo jiný, ale dostal cenu nejlepší pravé křídlo mm -hmm. ligy. Od levé křídlo vůbec, centr vůbec, ale pravé křídlo prostě dostalo. To do večera, jakýkoliv to. Smysl. No, ale tak jako taková opravdu zábavná kategorie. Pak si pamatuju, že vlastně od začátku se vyhlašoval nejslušnější hráč, to už dneska taky není. A čtyřikrát z těch prvních šesti vítězů byla honorována honorován hráč Sparty. A pamatuju si, že Josef Horešovský, který tehdy Spartu taky trénoval, tak vědom z těch ročníků, myslím, že to zrovna vyhrál Luboš Pázler, tak, tak, to, tak, jako mu to připomínali na tiskovce před sezonou, že v minulém ročníku Luboš Pázler taky dostal tu cenu a, a on říkal, no, a to je spíš vostuda Sparty. Jako <laughs> jo, tenkrát Sparta se chtěla prezentovat mm. agresivním hokejem a, a kvím, jako opravdu na hranici pravidel a to, že někdo dostal cenu pro nejslušnějšího hráče, úplně Úplně nesedělo do té taktiky, kterou Sparta chtěla hrát. A kolik zápasů musel mít odehraných vlastně hráč? Protože kdyby měl třeba jenom pět zápasů, e, nebyl vyloučen. Ta, tak byl tam byl nějaký těchlo... limit. A já myslím, že to takhle to nebyla statistická kategorie. Aha. Takže oni to hmm. nějak vyhodnotili, že možná odehrál všechny zápasy nebo nebo drtivou většinu a měl tam jedno nebo možná hmm. žádné vyloučení. A pak ještě taky se vyhlašovala kategorie symp největší sympatiák. Že jsme k tomu jednou točili na štvanici krásnou upoutávku. Do dneška se mi jako zdá, že to bylo jedno z nejlepších upoutávek, co jsme kdy jako natočili, nejvtipnějších. V které, v hrávní taky Petr Hubáček, jako tehdy. A tehdy jsme vlastně poprvé na sebe nějak jako natrefili, že by to mohlo, to jeho působení v televizi, být později jako zajímavé. Ale tu kategorii sympatiáka ještě v době, kdy se to vlastně, myslím, nevyhlašovali diváci, ale možná i jo, že to vyhlašovali jako fanoušci tak to třikrát vyhrál Jiří Dopita. Já mám Mirku rád, moc, moc, si ho vážím, ale je to prostě v, v kontaktu no. jako v přirozově jeden z větších morousů, jako <laughs> objektivně. Ale takhle, my jsme spolu vždycky výborně vycházeli a vždycky jsme se nějak dohodli, ale, ale, to, tohle mě pobavilo, že on dostal třikrát kategorii největší sympatiák. Ale zase to ukazuje na to, že jak moc si ho ti fanoušci tenkrát vážili že opravdu k němu vzlíželi jako k takové garanci takového toho kvalitního hokeje, jo? poctivého kvalitního hokeje. No, mimochodem, Jiří Dopita je stále držitelem největšího počtu cen, má jich 14, těch individuálních, ne titulů, těch má taky dost, ale 14 individuálních cen. A druhý za ním je Milan Gulaš, ten jich má 10. A jsou to jediní dva hráči v historii za těch 36 let, kteří mají dvouciferný počet individuálních trofejí, přestože si troufám tvrdit, že nemají úplně vystavené někde jako vrchol své, svých svých kariér. Ono to vzniklo dřív, ono to vzniklo v sezóně 87/8 kdy jsme začali po tom kanadském poháru 84 a 87, tam byl ten těsný souběh kanadských pohárů, trošku silněji vnímat tady kanadský hokej NHL a tak. Začali tam hráči odcházet legálně, že jo, v téhle sezóně konkrétně Jiří Hrdina tam šel po olympiádě v Calgary a Najednou jsme si říkali, nebo my, naši předchůdci si říkali, že by bylo dobré ocenit individuální výkony v československé lize a zřídili se tedy první ceny v tom, v tom ročníku 87-8. No a z těch cen vlastně dodnes eh, jich vydrželo 8. Je to je vlastně letos je 36. ročník udílení těch cen a vydrželo jich 8, které se předávají s tím, že eh, vítěz kanadského bodování a nejlepší střelec, to je Dáno hmm. statisticky, a pak jsou ty uh, volební ceny. Nováček, trenér, brankář, obránce, zajímavé, že není útočník, uh -huh. není ani All-Stars. Uh, nejlepší hráč playoff, podle mě jedna z těch nejvýznamnějších cen uh -huh. a rozhočí. Ale problém je zaprvé v tom, jak se ty ceny prezentují. My se snažíme nováčka sezony, což je cena, která připadla teda postupem času české televizi, tak se snažíme velmi transparentně zaprvé prezentovat výsledky hlasování velmi širokého panelu lidí, kteří vytváří hokejový program a zároveň tu anketu nebo tuhle tu cenu prezentujeme velmi často v našem programu. Zkoumáme vyhlídky jednotlivých hráčů, posuzujeme jejich první sezonu v Lize a tak dál. Letos třeba velmi zajímavá konkurence po slabších ročnících, tady máme tři brankáře hned, kteří by mohli tu cenu dostat. Pak tři docela zajímavé obránci, a teď v příštím buli bude, nebo teď bylo vlastně, bude počet útočníků, ten je taky docela zajímavý. Takže letos ta, to hlasování redaktorů, reportérů, komentátorů, expertů, kteří vytváří hokejový program v České televizi, bude hodně, hodně zajímavé, kdo se dostane do té finálové trojice. A máme ustálená pravidla jak vlastně, jak se postupuje, jo, kdežto u těch ostatních volených cen my vlastně nevíme, jak to vzniká. Tam někdo v redakci řekne, aha, tak nejlepší brankář bude Roman Čechmánek, nebo nejlepší obránce bude, já nevím, František Kučera. Prostě někdo to jako určí. Ale jak to vzniklo, kdo to určil, hlasovalo se o tom, nebo je to výsledek nějakého, nějakého bodování, nevíme. Většinou nevíme. Takže už jenom v té prezentaci je v tam hodně nejasnosti a to taky ubírá těm cenám na váze. No a pak samozřejmě taky se podívejme, jak ty ceny vypadají od té fialové bekovky. Jsme se přece jenom trošku i je posunuli, mm. ale někdy to taky úplně není nějaká umělecká hitparáda. A jak jsou hráči odměňování? Tedy opravdu jenom trofej, Zastanám... nějakou křišťálovou třeba no, trofej? Nebo... Ano, je to víceméně vlastně symbol, nějaký pohár, pohárek, medaile, plaketa, to ono, ale finanční ohodnocení tam není žádné. A předpokládám, že v NHL asi také ne. To nebo, tam, je, tam, tam je, tam je. Tam nebo je, tam tam je to otázka prestiže? Ne, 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 Dominik mi vyprávěl, Hašek, že uh -huh. za, za Bezina trofy dostával nějakou, nějakou sumu, za William Jennings trofy, což je další brankářská cena, taky dostával. Takže tam nějaké ohodnocení je. Neříkám, velice často, dokonce možná většinou se dává na charitu, ale, ale tady není vlastně nic. Ani uh -huh. ta možnost dát něco na charitu. Takže to je další věc. A tady u nás by to dopadlo tak, že by se to jmenovalo uh, trofej podniku XY a už to by tu cenu trochu jako degradovalo, protože to má být cena pojmenovaná po někom. Jo? Po tak jako je to v NHL a tak, jak to mají Finové třeba, to si myslím, že je dobrý příklad. Uh, po někom, kdo tu trofej opravdu proslavil, nebo kdo tu kategorii proslavil, kdo, kdo v té kategorii něco znamenal. Takže nebo, nebo má, má z, z tou kategorii nějaké pojítko. Takže to je další věc, která těm cenám u nás výrazně ubývá nebo ubírá na významu, na prestiži, což je zase škoda, protože to je velká součást uh, té ligy. A je škoda, že ty ceny neumíme lépe prezentovat, a že neumíme ty ceny něčím prostě ozvlášnit zvýraznit a možná i ohodnotit finančně. Mm -hmm. No v NHL to funguje tak, že vlastně ten gala večer předání cen je vždy den před draftem, bylo to většinou, i ano. No, většinou, bylo to, bylo to i takhle minulý rok. Samozřejmě je to noble akce, když to tak řeknu, hráči ve smokingu. To říkáte naprosto přesně, A tam nemůžete e... přijít jen tak v něčem, mm, mm, jo. No. A je to opravdu prestižní, uh, prestižní věc, protože fanoušci vlastně už, už předem spekulují, kdo by mohl vyhrát uh, tu, tu, tu danou trofej. Uh, ty trofeje jsou hlavně i velice specifické. Třeba právě zmíněná William Jennings trofej je cena pro brankářskou dvojici s nejmenším množstvím inkasovaných branek. Jsou to opravdu takové typizace uh, různých. No, ale tohle kráčů. je statistická cena, mm. ale George Vezina trofej je cena pro nejlepšího brankáře a ta se volí. Ta se volí. Cena pro nejlepšího nováčka, Calder Trophy, se taky volí. To volí, něco volí manažeři, něco volí novináři, něco volí samotní hráči a tak dál. Mm -hmm. Přes, má to přesná pravidla. A ještě se mi tam líbí jedna věc, že během vlastně playoff ta liga zveřejňuje postupně ty trojice finalistů. Ja, a ty trojice finalistů jsou kompletně přítomny, to je něco u nás už dneska nepředstavitelného, jsou přítomny na tom gala večeru a považují si to, pokládají si to za čest. To je pravda, to je další fakt. Jo. A že... u nás máte problém, ten hráč se vás zeptá, a vyhrál jsem to, no my nevíme, o, tak to já tam nejedu, jo, já mám dovolenou a se mi Přesný, nechce tak. a to. Hmm. Takže to je, další, to je další problém. A pak je to že na... tam je nějaký neustavlás... videohovor video třeba, nebo uh... no, přes Skype právě, třeba poděkuješ, takže je, to, to je... je... To, je finál, hmm. to je fakt výjimka, to je fakt výjimka a ty hráči si pokládají za čest, že už jsou součástí té finálové trojice, a že mohou být součástí toho vyhlášení NHL Awards, toho vyhlášení nejlepších hráčů celé sezóny. A u nás, pokud ten, tam jsou jenom vítězové, a, a dokonce agentura chce dopředu dopředu vědět, kdo to vyhrál. Já jsem se několikrát pokusil, jakoby. To, já, jsme to vlastně jednou měli. Že jsme, to nějak, že jsme to nějak řekli, že, že to řekneme až tam a měli jsme tam ty nováčky, řekli jsme si aspoň ti mladíci, jako budou zařezávat a pěkně tam přijdou, ale i to byl problém. A nakonec vlastně i z tohohle jsme ustoupili, pak jsme začali vyhlašovat toho vítěze v našem programu alespoň. Dokonce si pamatuju, že když tu trofej vyhrál uh, brankář Vítkovec Jakub Štěpánek, že jsme tam měli i Jakuba Sedláčka, jakože jsme tam měli ty dva finalisty ze tří, a v přímém přenosu s kamerami vlastně jsme imitovali ten zážitek toho gala večera, tak že jsme jako i to vyhlásili v tom programu a vyhrál tedy jako Štěpánek. Taky to nebylo úplně ono, ale aspoň tam bylo nějaké napětí. No, ale říkám, u nás prostě tam přijdou tak sotvatí vítězové a nikdy ani ti ne. Hmm. A to už je fakt jako potom problém, jak to vlastně prezentovat, tu akci. Když jsme se bavili o tom, kdo vlastně vyhlašuje některé e, ty ceny, e, je to sedm médií, teď jsem to spočítal, e, takže samozřejmě Česká televize, e, je tam i O2 TV, právo ČTK, Blesk, Deník Sport a Mladá fronta dnes. Tak e, to jsou vyloženě ty trofé, které, které vy, e, vyhlašují e, novinářské domy, e, média. A takhle to bylo od začátku, mm. s tím, že v tom roce 88 samozřejmě v tom figurovala ještě slovenská média, tam byl slovenský sport. Tam byl, myslím, štart nějak, byl tam gol, samozřejmě český časopis, gol, hokejový a hokejovo-fotbalový. A, hokejovo a byly tam, byla tam některá další, byl tam denník práce, ten, myslím, vyhlašoval nejlepšího brankáře na začátku. Ono to bylo trošku jinak, ty ty ankety, jo? Mm -hmm. tam to bylo trošku jinak. A vlastně tradičně zůstal pouze kanoný sezóny československému sportu, dneska teda denníku sport. Mm -hmm. To je vlastně jediná kategorie, která od začátku do konce má stejného patrona a, a, a udržela se. A udržela se. Jo? Kromě teda těch dvou statistických, já e, jsem to teda ne, nevyjmenoval, tak se drží Nováček, trenér, brankář, obrán, jo, to jsem vlastně říkal, e, nejlepší hráč playoff a ještě rozhočí, ještě jsem zapomněl říct rozhočí, kromě druhého ročníku, tam z nějakých důvodů mm -hmm. se rozhočí nevyhlásil, ale nejlepší rozhočí se u nás vyhlašuje, pravidelně. Takže to, jsou, to je těch osm cen, které vydrželi těch 36 ročníků až do dneška. Ale možná začátku. po vzoru zámoří tak cena za oddanost hokej, to je možná... No ale no ta vznikla později. později. Ta vznikla mm. výrazně později. Ale jinak ano, je to je, je to mm. v pořádku, jo. ale taky, taky bys to mohlo poněkud jmenovat... Ale ne, dobře, nechme to tak. Já jenom prostě vidím ten obrovský rozdíl a pro mě je to jeden z mála kulturních pozůstatků toho propastného rozdílu mezi přístupem k hokeji v Kanadě a v Evropě. Protože v Evropě nikdy nic takového nebylo. My jsme to opravdu sledovali, to zavádění na konci 80. let, kdy se ten evropský hokej tomu zámořskému víc otevřel. A e, mám pocit, že pořád si s tím trochu nevíme rady, jak to vlastně udělat. No a Česká televize se vlastně ještě podílí i na Zlaté helmě, e, tak tam... No, my, tam jsme původně, vý... my jsme původně Písmecký. si vzali patronát pod kanadským budováním. Uh -huh. Já když jsem přišel do televize, tak tak jsem se to hned vlastně ujal, že jsem chtěl to jako, takže jsem ve sportovních ozvěnách tehdy začal dělat první a pozor, tenkrát nebyly zápisy k dispozici, tenkrát... E, vycházelo v československém sportu pořadí v kanadského budování. Já jsem si to na svazu jezdíval ověřovat podle zápisů a korigoval jsem to, pak byly nějaké v gólu, tam to teda bylo většinou v pořádku. A já jsem začal dělat takové sestřihy nejproduktivnějších hráčů ve sportovních ozvenách. To byl takový jeden z mých prvních hokejových vlastně příspěvků vůbec v televizním vysílání. A a to bylo teda v roce, v sezóně 90-91, právě jak vyhrál ten Radek Čoupal. Takže mi tam potom vyšou plimu předat tu bekovku. A tehdy to, jsem se snažil právě o to, abychom to nějak jako odprezentovali. Takže Československá televize měla nejdřív tuhle cenu, pak ji měla dlouho i jako Česká televize, ale už souběžně potom jsme měli Nováčka a Kanadské budování a potom Kanadské budování nám sebrali a zůstal nám Nováček sezóny, kterého teda vyhlašujeme od roku 1997 8 od sezóny, čili o té naganské. No, takže, a od začátku jsme si řekli, že to budeme dělat e, přehledně, e, transparentně, neboli jako pod dohledem diváků, že jim odvysíláme vlastně ten způsob toho hlasování, ukážeme jim třeba někdy i jak kdo hlasoval, budeme o tom debatovat v tom programu, zkrátka budeme se snažit, aby ta cena měla důstojnou prezentaci a to držíme do dneška. Ale nejsem si jistý u těch ostatních cen, jestli to probíhá jako podobně. A důstojná prezentace i z hlediska uh, vlastně názvu, tak já připomenu, že uh, nejlepší nováček je cena Otakara Černého. No, ale uh, taky ještě to není úplně definitivní, možná to trošku jako se obmění, protože uh, tady bych viděl pro, uh, jméno Otakara Černého spojené spíš nějakou jinou cenou, uh, protože k tomu nováčkovi, to je vlastně dáno jenom tím propojením s českou televizí. Ale aspoň to. No a když se vrátíme k dvou dominantním, dominantním hráčům extraligy, můžeme začít u staršího, Martina Růžičky, jemu 38 let, přesto v extralize stále dominuje. Tak co ho stále žene dopředu? Pokud je zdravý, tak řekl bych zkušenost, dovednost, opravdu velmi šikovný ve střelbě v kombinaci ve výběru místa, ale i v tom, že má výborný přehled ve To se možná u takového střelce nečeká tolik, že u něj bychom typovali, že postaví, vystřelí a buď to dopadne nebo ne, ale on se velmi dobře pohybuje v útočném pásmu, vynikající v přesilovkách a uh, on má takový ten dar řešit některé momenty překvapivě, originálně. Což v dnešním hokeji je dar k nezaplacení. To je možná největší zbraň současných uh, kvalitních útočníků. No, a nestrácí, nestrácí kondici. On je, hmm. O tom se moc nemluví, ale on je kondičně velmi dobře připraven, takže i v těch 38 může obhájit. Vyhrál v minulé sezóně, obhájit. Uh, titul nejproduktivnějšího hráče. A celkově vyhrál kolikrát? Dvakrát. On měl ten rekordní hmm. ročník a pak ten loňský. Ale pozor, ta obhajoba, to je v téhle kategorii set sakramensky složitá disciplína. Kanadské bodování máme vlastně k dispozici od sezóny 61-62, kdy ty první zápisy dal dohromady Karel Good, který se je potom trošku přivlastnil, no, trošku on si je přivlastnil, a některé, bohužel, teda zmizely, jsou nedohledatelné. Leč díky tomu jeho tehdejšímu zásahu máme vlastně vítěze kanadského bodování od té sezóny 61-62, kdy vyhrál Josef Golonka s ziskem 50 bodů. A je to tedy jedna z nejdelších individuálních tabulek v Extralize, co máme. Jo? Delší je jenom asi střelecká tabulka. A obhájit vítězství v produktivitě, to se podařilo Milanu Novému, ten dokázal třikrát v řadě a pak ještě dvakrát v řadě. To je fakt úkaz. Milan Nový v lize, to je, to je král. Vladimír Ružička obhájil, Pavel Patra obhájil vítězství a potom, a pozor, naprosto mimořádná věc v té moderní éře, nebo v té éře naší současnosti, Milan Gulaš třikrát v řadě vyhrál kanadské bodování. A to je teda něco, co se povedlo předtím jenom Milanu Novému. Fakt naprosto unikátní jako výkon. A Milan Gulaš teda v tomhle tom zůstává takovým nedoceněným, nedoceněnou hvězdou extraligy. No a to je všechno, jinak to nikdy nikdo neobhájil. Vyhráli víckrát Václav Nedomanský, Vincent Lukáč, ale jenom, jenom hráči, nový růžička Patera, Gulaš, dokázali obhájit a Martin Ružička, teda to má teď blízko, že by mohl obhájit mm. uh, vítězství v produktivitě. Z nějakého důvodu je to prostě složité. Jak působí vlastně Ružička na tým? Někdy se o něm říká, že vlastně je vlastně taková prodloužená ruka trenéra, že to je možná jako další asistent trenéra, ale někdy je i trošku takový náročný třeba pedant nebo takový. No. Uh, na střídačce hodně slyšet a někdy možná i trochu. Já bych řekl, že na té střídačce na, prostě... na se trochu uklidnil, ale uh, tak si myslím, že v té kabině, tam občas se z toho kopce jako pustí a on se naučil prostě tu cestu k vítězství. On, on, on pod Václem Varadou se to opravdu naučil do detailů a myslím si, jak jsem to tady říkal v našem podcastu, že s Andrem Nestrašilem byly, to není jedna prodloužená ruka, to jsou prodloužené ruce trenéra, a v těch rukách je kolikrát nějaký ostřejší nástroj, než má sám Zdeněk Motá, který je jako kouč takový velmi vstřícný, lidský, laskavý, řekl bych, empatický, což po vás v by byla zřejmě příjemná změna, ale občas bylo ty opratě nutné přitáhnout. A tady se těch opratí chopily právě tyhle dvě prodloužené ruce. A Martin Ružička v tomhle není jenom ten individualista, který boduje, ale je to fakt ten lídr, který ten tým vede. A v tomhle tom oboru zase musím říct, že je opravdu vynikající, vynikající lídr. Když jsme točili anketu nejlepší hráč pro playoff na začátku téhleté sezóny, tak většina hráčů uvedla jméno Petra Vrány. Ale já bych řekl, že De facto by si stejné ocenění zasloužil i Martin Ružička. Já jsem se teď ještě pár minut tady snažil najít nějakou statistiku, která mě hned docvakne, když se řekne jméno Martin Ružička. Zmínili jsme přesilovky. No tak to je, to, je A... vypuntíkovaná levá strana útočného pásma. Ano, ano, tak to, přesně, jsme, tak... to jsme měli vždycky, tohleto. A on vyloženě v přesilovkách vede statistiku přihrávek na goly v té, v, té, v té přesilovce. Má osm přihrávek na goly a hodně typická je ta jeho křížná přihrávka, kdy vlastně opravdu přes osu a je to strašně těžké. vlastně. Nejúčinnější má... přihrávka v hmm. současném hokeji. Hmm. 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 A obecně vlastně i vyloženě v těch křížných přihrávkách je třetí v té statistice hmm. na góly. Takže to je to, co se mě vlastně vybavilo hned u Martina Růžičky Naopak, a už jsme se o tom bavili v nějakém předchozím podcastu. A kdo tam je před ním v téhle statistice? Těch křížných přihrávkách? No. Je tady ščotka a ticháček, což je takové zajímavé. zajímavé. Není, protože oba přesilovky, ale... ale... Ale záleží, jak je ta při, křížná přihrávka jasně, brana. No, jasně, Protože kdyby to bylo z kurhu na koru, tak oni nahrají, oba že? Oba jsou, oba jsou to obránci. No, právě. A, a to, to ještě víc jako zvyšuje ten, ten kredit v, tém, v téhle činnosti pro Martina Růžičku. Protože hmm. on tohle má, jasně v přesilovkách, ale má to zároveň i jako střelec. Takže u něj ten brankář opravdu neví, na čem vlastně je, jestli on to teda zakončí tím svým způsobem a on umí trefit, umí vystřelit hodně tvrdě e, několika způsoby, anebo jestli to ještě pošle zpátky a ten brankář už nestihne zaujmout stejně kvalitní mm -hmm. pozici jako proti němu. Takže tohle je e, opravdu e, těžký kalibr. A vlastně statistický systém Hockey Logic e, vyloženě hráče e, detailně mapuje, a v jednotlivých těch metrikách jim vlastně přisuzuje čísla, které můžeme přirovnat snad možná k počítačovým hrám, když si řekneme, když má někdo nějaké hodnocení ve FIFA nebo v NHL. A třeba vyloženě v tom bodu přesilových her má Martin Vržička 98 mm. o hodnocení. Takže opravdu na přesilové hry je to jeden z nejlepších hráčů v extralize. Takže to je to, když se mě vybaví Martin Ružička. No ale ono to bude stejné u Tomáše Filipov nebo podobné v téhle sezóně. No vidíte, já jsem se spletl. 98 má Filipy. To hodnocení a teď jsem si to špatně tady a 94 Martin Ružička, ale tak to jsou samozřejmě. To jsou drobnosti niance. Vytěrné rozdíly. Ale Tomáš Filipy to má podobné jak s tou křížnou přihrávkou a v téhle sezóně i s tou střelou. Přesně tak. tak se můžeme k němu hned posunout, protože e, vlastně jsem se díval, že po roční odmlce Tomáš Filipi zažívá opět 20-gólovou sezónu. A tuto základní část má dokonce nejofenzivnější v kariéře ve všech soutěžích. Hmm. Už byl v KHL. Takže e, utočí vlastně i na nejlepšího střelce v, v Extralize v, té, v téhle sezóně. Zapracoval na střelbě? Je vidět víc v zakončení? Dá se vám to? Mně se, se to nezná, že by nějak zapracoval. Já si myslím, že je zdravý, je ve větší pohodě a má stabilní útok. A to taky působí. Jo, všimněme si, že oba dva, jak Martin Ružička, kterému se tam ustáli, nestrašil s voženilkem, tak Tomáš Filipy, který od toho zápasu podzimního s Pardubicemi hraje s Jakubem Rychlovským a potom s uzdraveným Martinem Faškorudášem, mají stabilní formaci. To taky pomáhá pohodě toho hráče, sebevědomí, že oni vědí, že už mají spolu něco odehráno, že vědí o sobě, mají, neříkám, nějakou telepatii, na to já úplně jako moc nevěřím, ale je tam nějaká možnost, schopnost předvídat a oprávněná schopnost, co ten hráč udělá. Není to jenom odhad, je to prostě nějaké vědomí společné těch tří. Takže to samozřejmě se pro tom promítá i do přesilovek a do, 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 do té činnosti v útočném pásmu. A to si myslím, že Tomášovi hodně pomohlo v Liberci. Že dostal tu stabilní lajnu, navíc s rychlými hráči, schopnými zakončit. A jako Rychlovský má vlastně životní sezonu a je to kluk, který udělal největší pokrok vedle Filipyho a Filipy ho vzájemně se vlastně posouvají. Filipy ho z, jako vysokého standardu do výrazného nadprůměru, do, do opravdu špičky Extraligy a Jakuba rychlovského řekněme, z průměru do nadprůměru. Čili každý je o jednu nebo dvě kategorie výš, než byl v té minulé sezóně. A tohle to určitě zapůsobilo, protože Tomáš Filipy má hodně přihrávek, on měl ty skvělé přihrávkové zápasy a pořád má těch asistencí dost, ale zároveň nám ukázal několikrát, že fakt má i vynikající zakončení. A to vlastně předvádí jako dlouhodobě. Takže typově vlastně, přestože to je jako pravá levák, typově podobní hráči. A bylo by zajímavé vidět spolu v přesilovce v národním týmu, protože fakt jsou si tak podobní, že z té levé a pravé strany oni by si to mohli dávat mm. To by mohlo mm. být hodně zajímavé spojení. Ale nevím, nevím, jestli by to, jestli, by to, jestli by se k tomu někdo odhodlá. A ještě je tam jedna věc. Martin Ružička má už pět trofejí. Když jsme teda dnes v kapitole individuální trofeje, on jich získal pět. Tomáš Filipy nemá žádnou. Ale z hlediska toho zaujetí, jak o tom mluví, tak řekl bych, jsou na tom úplně stejně, jak jsme říkali na začátku. Fakt, drží se toho konceptu, mě tohle vlastně až tak nezajímá. Já vlastně pro mě jsou důležité ty týmové úspěchy. Já vám, že jednou jsem se o tom i s Martinem Ružičkou bavil a i jsem to někde říkal a on mi říkal, no ono, to není tak úplně pravda, mě to samozřejmě zajímá, ale nechci, aby to znělo tak, že vlastně mi jde jenom o to. Jo, což absolutně respektuji. A je to bohužel taková ta pořád, se k tomu vracím, ta daň tomu různému pohledu na ty individuální trofeje u nás, že to vlastně Někdy je pocitováno až takhle, jako vlastně něco negativního, což je teda velká škoda. A spojuje oba možná, že jsou tak trochu klubisté, protože já jsem se díval, že Filip je hmm. vlastně pouze dvě sezóny v KHL dohrál až do konce v Magnitogorsku. Jinak tři vlastně jako půlil zároveň s angažmá u Bílých Tigrů. Buď začínal hmm. v Liberci a šel do KHL, nebo naopak dohrával sezónu. V Liberci. Je tedy Liberec pro něj takový jako osudový klub? Teď vlastně v prosinci má, podepsal novou tříletou smlouvu. Tak, a tím je to dané, hmm. bez pochyby. A kolem něj se ten tým vlastně tvoří a i tomu samozřejmě pomáhá, že ví, že na něm to stojí. Jsou hráči, který, kterým tenhle ten pocit dělá hodně dobře a zvedá jejich výkon, sebedůvěru. Oba dva si myslím, že jsou přesně tenhle ten typ, v tom jsou si zase podobní. I Martin Ružička se spojil vlastně s Cincem, přestože má titul se Spartou vlastně z začátku kariéry, pak byl ve Znojmě a pochází vlastně z Berouna, což je jako opravdu hodně daleko od Cince. Ale tam se prostě usadil a zjistil, že tam mu to jako vyhovuje a ten tým kolem něj se tam jako dal dohromady. A je docela zajímavé, že oba dva jsou občas trošku jako vznětliví, každý trochu jinak. Ale nejsou to úplně takové ty studené tváře, že oba dva si dokážou jako občas něco jako vykřičet, ale na druhou stranu jsou absolutně odáni tomu svému týmu, za který hrají. A hrají za něj dlouhodobě, nejsou to teda uh, přelétavci, kteří by šli za něčím lepším nebo, nebo kteří by hledali něco jiného. No, Filip předvedl velký kousek teď, vlastně jak byla ta poslední reprezentační přestávka, takže nesmíme zapomenout a musíme připomenout, že před reprezentační pauzou měl zápas s Litvínovem 1 plus 4 a pak vlastně hned po té reprezentační pauze právě ten už zmíněný zápas s Kladnem 4 plus 2. Může se někdo v historii pišnit takovým zápisem v poslubědoucích zápasech? Já tu statistiku nemám úplně historickou. Mm. To znamená, mám ji někdy od začátku 90. let a dohledal jsem jediný podobný případ, pokud jsem se nepřehlíd, protože ono v některých sezonách se mi ty řádky v Excelu trošku přeskládaly podle bodů, podle počtu bodů a ne podle datumů. Ale mám ten pocit, že nejblíž k tomuhle výkonu byl Petr Kořínek, který současný trenér Plzně, který v sezóně 96-7 ve dvou kolech blízko u sebe, ne teda hned za sebou, 40, a bylo to zrovna v tomhle období, 47. a 49. kolo, tak tam měl dva zápasy, kdy Plzeň teda hrála s Pardubicemi a Petr Kořínek měl 1 plus 5 a ob zápas se Zlínem 1 plus 4. A v těchto zápasech dala Škodovka 13 gólů a on byl u 11 z těch 13 gólů. Neuvěřitelný výkon, ale říkám, mezi tím tam tenkrát bylo to 48. kolo. Takže nebylo to úplně, jak se říká. A tady back byla reprezentační pauza, tak možná. No, taky trošku, jasně, jasně. jasně. Ale, ale tady to šlo fakt jako jedno kolo za druhým. Takže opravdu unikátní výkon Tomáše Filipyho. A ještě jedna věc, která možná trošku podnítí Bílé tygry, kteří teda teď trošku že hrají na, ten poka na tu pokaženou neděli. Ale e, třináct z těch individuálních trofejí už pár nazbíral, ale jich fakt moc nemá. A v kanadském budování vlastně víte, kdo jediný vyhrál z Bílých tygrů kanadské budování v historii ligy? Určitě bych si. Z... Já bych teď. Těžká zkouška. V sezóně 2011-12. Ne, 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 ne. ne. Nevyhrál. Říkal jste teď sezónu? 2011-12, to by mohlo napovědět. E, tak to už tam Birner podle mě byl, ale hudáček možná. Ne. Hmm. Tak já se asi nechám. Ne, je to úplně jednoduchá odpověď. Petr Nedvěd. Jo, Petr Nedvěd. A, a, a vyhrál to ve 40 letech. A je, hmm. je nejstarším vítězem kanadského budování v historii. A je to jediné vítězství v produktivitě pro Liberec v historii. Zatím. Takže Tomáš Filipy na něj může navázat. To, což by jako bylo, bylo, fajn. A stejně tak fajn by bylo, kdyby Martin Ružička to obhájil. Protože oba vás by si to zasloužili. Takže uvidíme, jak to mezi nimi, jak to mezi nimi dopadne. Mají to pořád jako poměrně hratelné z obou stran. Tak... Necháme se překvapit. Ale mě ještě zajímá jeden aspekt u, u Růžičky a Filipiho. a to je mezinárodní úroveň. A možná se zaměřím spíš na Martina Růžičku. Přece jenom to bylo očekávané, ten jeho start na švédských hrách. Jak to bude zvládat v 38 letech. Na švédských hrách ve dvou zápasech vlastně dal jeden gol bez asistence. A jak se ukázal tedy na mezinárodní úrovni? Právě třeba co se týče toho pohybu a tak dále. Nehýbal se špatně, ale jemu by možná pomohlo, kdyby hrál všechny tři ty zápasy, jenže ten plán byl takový, že dostal jako u Radima Rulíka to tak je. V téhle sezóně dostal ty zápasy pouze dva. Nevím, no, v národním týmu bych řekl, že ta jeho kreativita trochu trpí celkově tím stylem, který je takový hodně rozlítaný, hodně takový. ne, rozlítaný není, to by mě hned Radim Rulík, by mě zase sundal, že uvidíme. Tak, tak řeknu, že ten, že ten styl je náročnější na bruslení, na pohyb. A to samozřejmě to hráče orientuje trošku jinak, než jenom k tomu, aby hledal, tvořil, přemýšlel, podíval se, zvedl hlavu. Ona to není čas. Jo? Takže v tomhle je to trochu jiné, tak je tam podstatně méně přesilovek. Ono v té lize my to sledujeme, ono za, zápas, za, týden jsou dva zápas, někdy tři. Jo? A tam, když ten tým nevyužije přesilovku, nic se neděje. Ale tady najednou ta nevyužitá přesilovka v zápase najednou Uh tam, tam čekáte na ní další tři měsíce třeba, jo. Takže e, v tomhle je to jako i psychicky možná náročnější se s letím tlakem vyrovnat a proto někteří hráči nezáří v tom národním týmu tolik, jako, jako v Lize. A to si myslím, že je případ Martina Růžičky, i protože šest let vlastně nedostal šanci a teď dostal dva zápasy. To je pořád strašně málo. To by ukázali až nějaké další... Další zápas, jenže problém Třince je, že se obvykle dostává hodně daleko v playoff a potom už ti trenéři vybírají trošku mladší nohy no, na, na, ten, na to mistrovství. Takže to, to byl taky jako takový ne, nepříjemný moment a okolnost, nepříjemná okolnost pro Martina Růžičku v těch posledních letech, že tu šanci vlastně pak už na to mistrovství nedostal jinak rozhovor s Martinem růžičkou pořízený na švédských hrách si můžete zpětně pustit na webu Třeba u článku s tímto podcastem vložíme ho do toho článku vlastně ze 117. dílem. Jo, okay, tam, tam tam jsou o tom trošku jako taky jsme se toho dotkli toho tématu. Mm -hmm. A ještě bych řekl jednu věc k kanadském budování, že tahle sezona je Zajímavá tím, že v ní vystupuje pět vítězů minulých ročníků extraligy, produktivity. No a když jsem se tak probíral těmi výkony, my se k ním dostaneme v závěru v top 5 tak když bychom vzali teda nejlepší individuální výkon v jednom zápase, tak vlastně my ho neumíme určit s ohledem na to, že se ztratila řada zápisů z utkání že z 50. let, ze 40. let vůbec. A nevydovaly se v té době přihrávky, jenom branky, takže tam je ten výkon Vladimíra Zábrodského 8 plus 0, ale my nevíme, jestli v tom zápase náhodou nepřidal další dva góly třeba. Takže nejhodnotnějším zapsaným výkonem pro mě a asi i pro historii zůstane a teď nedávno měl tedy ten jeho zápas výročí bodový přísun Jana Suchého, obránce Jihlavské Dukla, mm. legendárního českého Bobbyho Ora. 8. února 1969 v českých Budějovicích, kde Dukla vyhrála 14-3, tak on měl pět gólů a čtyři mm. asistence. David Lukšů to hezky popisuje v té knižce, kterou spolu napsali tenhle ten zápas, nebo vzpomínku na něj. No a co se týče celkového kanadského bodování, tak z poslední doby jsou dva mimořádné teda výkony. Jeden si necháme do top 5, ten se týká Martina Ružičky a ten druhý, to je ten se do top 5 nevešel a to je Roman Červenka, který v sezóně 2015-16 vyhrál produktivitu o neuvěřitelných 16 bodů. To byla ta sezóna, kdy se vrátil ještě jednou a hrál v Chomutově mm -hmm. za Piráty, zapomenutá už dneska kapitola a vyhrál o 16 bodů produktivitu. Neuvěřitelné číslo. Takže e, tolik teda ještě k souboji. Martin Ružička, Tomáš Filipy, letos se zdá, že ten rozdíl bude tedy menší. A čekáme na to, jestli dojde k další obhajobě, což je unikátní moment e, v kanadském budování u nás, a nebo jestli tady budeme mít druhého vítěze z Liberce. A nyní se podíváme na, na dotazy posluchačů a vrátíme se k nedávnému tématu hráčů NHL na mezinárodních akcích. Vřetu je tu ještě jeden dotaz. David navrátil se vrací k dílu věnovanému právě účasti hráčů z NHL na olympijských hrách a zajímalo by ho, co bude s hráči NHL, kteří nebudou reprezentovat pod pěti kruhy, zda budou mít nějaké udržovací tréninky nebo dostanou volno. Předpokládám, že budou mít udržovací tréninky, ale otázka je, jestli budou organizované, nebo jestli budou mít, určitě budou mít nějaké volno nejdřív a potom budou nějaké společné, společné tréninky, společná příprava, protože nemůžou naskočit do NHL jen tak bez nějaké přípravy. To by, Hrozilo dost nepříjemnými následky, včetně zranění. Takže určitě tam nějaká společná příprava bude. Ale přiznám si, že tenhle aspekt startu na olympijských hrách úplně úplně neznám. Takže nevím přesně, jestli už je tohle domluveno vůbec. No a na YouTube kanálu jsme ještě dostali dotaz, zda česká televize bude usilovat o práva na turnaj čtyř zemí, když na něm česká reprezentace nebude. No obávám se, že ne, protože že to spadne majiteli práv NHL pro Českou republiku, což není Česká televize. A není tady český tým, takže ten náš zájem je velmi oslaben. Samozřejmě, když to bude za rozumných podmínek, tak jako vždycky. Když to bude za rozumných podmínek a bude to dostupné, tak se o to samozřejmě Česká televize pokusí. Je to hokej, ale Obávám se, že to bude opravdu součást toho balíku práv NHL, který je v České republice už prodán, takže nedostupný. A já se ještě uvědomuji, že jsem minule zaměnil a město stává u těchto dvou lidí z nepochopitelného důvodu často docela Tomiho Sandina za Leifa Borka, takže samozřejmě, když jsme se bavili o roce 84, tak tehdy koučoval Švedy Leif Bork, pikantní na tom je, že jsme se mnohokrát potkali, protože on komentoval pro švédskou televizi dlouho a zná se s Martinem Hostákem, on ho koučoval, teď nevím, jestli v Modo nebo v Luleo, ale koučoval ho. Takže se dlouho jako známe a, to, a z nějaké důvodu vždycky se mi tam připlete Tommy Sandlin, což je taky výborný kouč, ale, ale z trošku jiné éry. Takže za to se omlouvám a, a děkuji za upozornění. V závěrečné rubrice vám nabízíme top 5 nejzajímavějších vítězů kanadského bodování v nejvyšší české soutěži. A jak jsem říkal, tahle kategorie, že by se vyhlašovala, ale registrujeme ji od roku 1961 62 od téhle sezony. A poměrně brzo potom, co se začaly body a přihrávky teda počítat, tak, a to je moje číslo pět, dosáhl Josef Černý zcela unikátního výkonu, kdy jako první hráč v historii ligy dal víc než 40 branek. To se pak povedlo už jenom opravdu několika hráčů, napočítali bychom je na prstech dvou rukou. Ale on dal 43 gólů v sezóně a dodnes já to považuji za jeden ze střeleckých milníků v historii naší nejvyšší soutěže a samozřejmě vyhrál kanadské budování díky tomu, protože byl i schopný přihrávač. Číslo čtyři je Vladimír Růžička ze sezóny 95-96. To je ten poslední rok, kdy vyhrál kanadské bodování, ale už ne v Litvinově, už ne v Trenčině, ale ve Slávi. Tedy dokázal to ve třetím klubu a dokázal to v sezóně, kdy se tady formoval základ zlatého týmu na mistrovství světa ve Vídni a základ zlatého olympijského týmu, protože ti kluci, co hráli potom v Naganu, z Evropy, tak skoro všichni byli v té sezóně v tehdejší extralize. A Vladimír Ružička v tom ročníku vyhrál kanadské bodování a poměrně s přehledem. Takže pro mě číslo čtyři. Číslo tři je český rekord a tady se vracíme k Martinu Ružičkovi a jeho famózní sezóně 2012 13 kdy dosáhl, kdy dosáhl 83 bodů a taky překonal tu hranici 40 gólů. Fakt unikátní, unikátní ročník, kdy, který se bude těžko překonávat. Myslím si, že 40 gólů, 40 přihrávek a 80 bodů. On měl dokonce v určité části té sezony tempo na ten absolutně nedosažitelný rekord Milana Nového. Tak, tak to se bude těžko překonávat a tohle byla fakt výjimečná sezona. Číslo dvě, taky jméno, které už jsem tady dnes použil, Jan Suchý, jediný obránce, který kanadské bodování doopravdy vyhrál v základní části, pokud teda oddělíme základní část a playoff, v sezóně 68-69 dosáhl 54, je to možný vůbec, 54 bodů ve 36 zápasech a... Říkám, je to jediný back, který vyhrál kanadské budování v historii. Jo? A bylo to zrovna v té éře, kdy nastupoval Bobby Orr, aniž, bychom, aniž by tenkrát naši tátové tušili, že nějaký Bobby Orr v Bosnu, že to je, že to je taková jako kapacita. A my jsme tady měli na Suchého. A to byl fakt ten náš československý revolucionář, který změnil úplně pojetí obránce. A číslo jedna, no tak to nemůže být nic jiného než rekord Milana Nového z té sezóny 76-7. Už několikrát jsem zaznamenal v určité části sezóny, že borci měli tempo, vždycky ten vedoucí toho kanadského budování měl tempo na to, že by Milana Nového ohrozil, ale nakonec to skončilo daleko za. Říkám, nejblíž byl Martin Růžička, který byl v té své české rekordní sezóně byl, byl na 83 bodech, ale Milanový byl ještě o 10 bodů jako lepší. A to měl jenom 44 zápasů, to znamená, že měl víc než dva body na zápas. Dal 59 gólů, jo? nikdo jiný nedal přes 50 v historii v té sezóně. Takže to byla střelecky naprosto unikátní sezóna, bodově naprosto unikátní sezóna. A tohle už nikdy nikdo podle mého soudu nepřekoná, pokud se tady nezačne hrát sezóna na 100 zápasů. Ale Milanový 93 bodů, opravdu meta, která je nedostižná, nedosažitelná. Můžeme se bavit o tom, že tehdy chytali brankáři jinak, že se, ale taky byly jiné hokejky. Brankáři měli menší výstroj v pořádku, ale hokejky taky nepomáhali střelcům tolik jako dneska. Dejme tomu, že střelci tenkrát byli ve výhodě i vzhledem k systému hry, který nebyl tak úzkostlivý. Nic to ale, nic to ale ne, neubírá na velikosti tohoto naprosto mimořádného rekordu. Tak to je z dalšího dílu podcastu Hokej bez červené všechno. Všechny díly, včetně Hokej Focus podcastu, najdete na webu čtsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn. Mějte se krásně. Příští týden pravděpodobně probereme konec základní části Start Playoff. A myslím si, že v březnu dojde také na další historický díl, ke kterému jsem byl vyzván myslím, že mailem nebo, nebo, na, nebo na, na, Twitteru, teď nevím. Ale každopádně historický díl o zcela mimořádném ročníku 1944, který dal československému hokeji několik opravdu mimořádných, mimořádných osobností. A určitě se k ním teda vrátíme, dobereme, protože právě v březnu bude mít několik z nich osmdesátiny. Tak vám přejeme Krásné zážitky v posledním týdnu základní části a potom v playoff, k kterému se dostaneme příští týden, taky vám řekneme, jak bude česká televize vysílat, protože to letos bude trošku jinak. A mějte se fajn.